Thank you.
Tak. Takže já vás zdravím a vítám vás u takového silvestrovského speciálu na ze hry The Hunter Call of the Wild. A dnes, vážení přátelé, to bude možná taková směs více lovů dohromady, takže pravděpodobně dneska nestravíme jenom tady dle na medvě tajga, ale chtěl bych také zkusit samozřejmě i jinou mapu. Kaninga, protože nám to bude asi dost podobný, ale přesto Ranger, ten nám taky možná bude stačit. Takže já se tady mrknu. Kaninga si necháme teda tady. To můžeme teda vyhodit zatím, to nepotřebuju. Magnum. A to je vlastně všecko. Tak. Takže v dnešním silvestrovském, dá se říct, další z takových těch speciálů. Tak se pojáme se, kolik je hodin, 14.57, takže my asi si hodíme těch 5 hodin ráno. A půjdeme se podívat na ty soby, protože mě to celkem zajímá. Jak říkám, tentokrát se to bude skládat spíš opravdu z lovu na více mapách, takže je možný, že těch... A tamhle už jsou. Super. Trojka. Začneme na mapě Medvě Tajga. Jak říkám, dneska to bude takový shrnutí. No to, že je to trojka, koš. Dvojková samice, to je hezký. Furt jsme na takovým blbým místě, ona stojí tentokrát docela dobře. To se na ní, že ona bude stát prostě takhle debilně. Potřebujeme támhle tu. To je jenom trojka sice, ale... Další trojka 255, tamhle. Hoho. Další trojka.
Další trojka 238. A tamhle je kočičák. Čtyřka. No. Tak ten pro nás nepředstavuje nějaký smysl. Tamhle je další trojka 260. To bude asi lepší. Výborně. Ještě 92, to jsou tady takový ještě. Tohle to by měl být mýtický, ne? Ne, dvojkovej. Taky dvě dvojky jsou tu. 232. No tenhle ten by měl být teoreticky. Další trojka. Ha, osmička mýtická. Je trojka 226. 299, to je tady tato. metrů, ale to je strašně daleko ještě. Výborně. No, kdo je tady ten jeden? To je zase ten vlk, jo.
Ještě vlci mě začínají teďka lízdám. Pětka, ní čtyřka, pětka, no tak víte co, hoši. Pětka. Super. Máme ještě jedna vlka. Snad nám dají pokoj. Zlaťák. Vypadal jak šedej, ale... Nebo černej. Tam jsou trojky, aha, dobrý. Další trojka, ty brásu. Ty krásu, tady je jich. Sedmička, dvojka, dvojka, dvojka. Ho. 4306. Další vlk. Jestli ty vlci... Pětka. Ten to je hezký, ale jako 287. Osmička další, to si děláte prdel. To kolik jich tu je. To by potřebovalo pro... Zase...
prohmátnout. A blbě. Osmička mýtická, to bude mycinka. Já něco zkusím. Teď to bude možná spíš risk, ale... Sakra, to bylo vedle. A je to špatně. Je 326. Taky dobrý. Tamhle jsou ještě dva rysáci, jo. Dvojka a ještě tam něco. Dvojka a čtverka. No. Dneska to bude opravdu spíš taková patlanice několik map dohromady, takže dneska to nebude z jedné mapy, ale z více map, takže... Tak.
Těžka. Jo, oni se vracejí. A hele. Tak pojď. Do pytle. Ještě něco? Sedmič. Parchanti. Zlaťák šestkový. Tak, tohle to byla ta první část. V další části se přesuneme do Afriky, protože tam máme vlastně rozdělané ty lvy. Tak počkat. Tak. Tak. Takže. Ráno. Jo, my jsme tady, aha. My se přesuneme sem a zkusíme kolem té 13. hodiny a zkusím toho lva nějakýho. Co tady je nebo není. Já se jdu tady mrknout, jestli tady nemáme nějaký zajímavý kousky. A něco tady je. Čtyřka. Oho, osmička je tady. Dobrý, takže čtyřka, osmička. Osmička další. Sedmička. Čtverka. Čtverka. Takže dvě osmičky jsou tam. A už to tady teda mám rozgrinděný, takže se mi tady těch lvů povedlo víc, takových lepších. Čtyřicet pět a 48, jo. 46 a 49, to je hezký. Tady ten bude malej, to bude malá osma.
A 50. Tak. A jo, tak dostal. Tak dostal. Taky dostal. Taky dostal. Výborně. Čtyřka, čtyřka, osmička, sedmička. Bude potřeba tady na ty já tady mám samozřejmě ten grind se týká lva a toho diamantového albína. Takže chci se pokusit prostě o diamantového albína. A v neposlední řadě ještě dneska budeme aj něco s tím Great Oneem na Avaroa, druhého Daňka, takže ještě taky se posunem trošku v tom. Teda čtvrka. No vidíš, 247. No. Tak, to je taky mýtický, 46,57, to je on trošku menší, no, 240 kg. (kly) 46,67, no, jasně. A se právě chci přesvědčit o tím, jestli...
jestli... Jestli se nám tady spavne třeba ta devítka legendární. Nazdar. Ještě nic. Tak tady nejsou. Jestli jsem na dobrý, tady nic nebude. Jo. Tady by mohlo být. Tady by měla být trojka někde. Tady v tom chřáčí. Se chci pohledat, jestli tady něco nebude. Tady jsem posledně trefil toho Albína sedmičkovýho. Mě to zajímalo. Aha, jo, to je čtverka nebo trojka. Jo, je tam trojko. Je tam. Je tam trojkový lev, to je dobrý, toho tam nechám. Koukám, jestli tady se nespavnuli nějaký něco nový. A tady nic nebude. Tady by mohlo něco být. Sakra. Jo, tadyhle je. Ale jo, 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 čtverka, ten tam má být, ten toho tam nechávám. Ale tady naproti, jestli něco není. Dneska to bude taková vše... Další čtverka, výborně, to je dobrý. Dneska to bude taková všeho chuť. Od každé mapy nějak něco. Nebo každé ne, ale... Čtyřka, čtyřka.
Dobrý, tak tady jsou dvě čtverky, takže tady už nebude nic. Asi. Tři čtverky teda. A tamhle je pátá. Nic. Je tady ještě jeden. Tady by bývávaly dva vždycky, ale... Jo, tady jsou ty dvě čtverky, to vím. Padni, nebo tě. Štyrky nezabijím. Potřebuji vidět, jestli je tady něco. Šestka. Výborně. Dobrý. Proti by správně měly být taky čtverky, mám takový pocit. Sedmička, jo. Doufám, že to bude aspoň zlatý. A je to tlačák, výborně, tak mi to ne... tak mi to nepřekazilo řadu. Naproti byla sedmička, to bude další zlaťák, takže to byly vlastně teďka pět zlatých. Pět zlatých lvů po sobě. Já očekávám, že by ta devítka se tady dneska mohla na toho Silvestra objevit ještě. A ne jedna. Jednou jsem jich tady měl pět.
výborně, hezký. A je to srdce. A je to srdce čistý. Výborně, další zlaťák. Tak schválně, kodex. Jsou čtyři, to mělo být čtyři zlatý lvy, ano. Čtyři zlatý lvy za sebou, to se mi málo kdy stalo takhle. Tak. Teoreticky by tady taky něco mohlo být. Kolik máme hodin? Ježiš, to už je 7, jo, ty krása. Tady. Sedmička, šestka. Osmička, oh yes. Takže zase minimálně dva zlatý. Tak počkej, ať si nepřerušíme řadu. Tamhle sedma. 310. To je mrzák, vole. Se zohnul. Tak tentokrát se mi to... No, ten chcípne. Ale byla to škoda, no. Byla to škoda, protože jsem mohl mít ještě další zlatý za sebou. Ta jedna šestka mi vlastně utekla, takže a tu druhou. To mě štve. Aha, je tam. Jo, nevidím toho pitomce, ty vado. Jo, on je tam. Dělej, kde mám tu. Jo, yes. Výborně, no tak ten jeden mě akorát utek, no. Je to osmička, čtyři... ale 48.06, no hezký. 253, no člověče. Osmička, jako docela jako... Jako veliká osmička teda, hodně velká osmička. Tak si uděláme... uděláme si takový, takhle screen, já vím, že je to jenom tak pro mě. 240 metrů, no, hezký, hezký macoun. Tam ten druhý mě utek, no. Mám psa, tak zkusím ho najít. Doufám, že je to zlaťák, tady tenhle ten aspoň. Yes! Zlatý další.
Pánové, tak to se mi 6 zlatých lvů za sebou, tak to se mi málo kdy stalo, takhle jako, a tady ten jeden mi zdrhnul teda. To jsem trefil blbě, bohužel. Tak ukaž. Máme pesana. Ten nám pomůže. Jestli teda umřel, neumřel, nevím. Pa 50, tak asi umřel. Ale bohužel nebude zlatý, protože to mrzí trochu. Tamhle zajíc. Lev. O, pozor, počkat. Tak on je asi živej. Počkej, to byl jiný teda. Tak tam bylo ještě něco. Padesát, sedmdesát, aha, tak on to přežil, jo, chcete říct. Aha. Aha, stopu jako říct, takže on to fakt přežil. No nic se nedá dělat. Nic se nedá dělat, já se jdu vrátit sem, necháme ho bejt. Stejně nemá, to nemá stejně cenu. Kolik je hodin? 15:13, oni do 15:30 mají. Ne, takže ještě mají pár minut ještě. Já koukám, že tady je taky zóna. Ano. Tak já se musím podívat, co to je zač tady. Ale byl tam, já jsem právě myslel, že teď tu blbě, no. Tohle to jsem udělal blbě. No tak, udělám ještě další kolo a zkusím ho ještě načapat. Tady akorát lvice a sedmička je tam nová. Takže si trefíme tu sedmu. To je mrzáková.
Zlaťák. Tak, já to udělám takhle, dám sem, dám přetočit čas a dám si druhý kolo. Jo, oni tady byli, no, tak to je jedno. Taky tam je, jo. Čtyřka. Aha. Jo, tak to je jeden jediný, co tady byl. Čtyřka, čtyřka. Jo, takže na těchto těch zónách už mám sami jenom čtverky, vidím. Šestka. Tak. Tak, to je dobrý, takže... Sedmička.
Takhle klikujou lvy pouze jenom. Pomalu bych si měl asi dělat potom večeři, ať mám na to pití pevný základ. Nic jo. To bude teda ta šestka. Tady někde byla ta šestka, jo. Ten by měl být. Heil Hitler. Ach jo. Další zlaťák, dobrý. Kde to bylo? Tady ta sedmička byla, kde ta byla tady někde. Zase zlaťák, super. No. Ukáž. Ty kráso, tolik zlatých lvů po sobě, ty kráso, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, opravdu 10 lvů a zlatých, ty vole, po sobě. Počkej, kde jsem ještě nebyl? Tady by měl být taky, myslím, jo. Tak. Se pojďme tamhle dozadu, jestli něco není. Je tamhle. Tady jsou prasátka, koukám taky.
Jo, tam je lvice jenom. A tadyhle... Proč si myslím, že tam... Že je tam víc, jo. 71 až 97. No teď to říkám, že je tady ještě jeden. Pětka. Ta zlatá už nebude, no bohužel. Výborně. Tak. Tak, já se jdu tady podívat. A v neposlední radě ještě dneska stihnem na to Avaroa postřílet pár vraňků, abych se posunul v tom Great Vanově druhým. Druhým daňkovi, teda takhle. Jednoho už mám, tak jsem myslel, že ještě druhý by mohl být motivace. Sedmička, ty krávo. Tady ještě je. Ha! Tak jsem zabil dva. Takže ještě dva tady byly, ty kráso. Ano. Ty kráso. Zlaťák. Takže jedenáctý. Jedenáctý zlatý. A teď už bude stříbrnej, bohužel. Jo jo, bohužel. Takže to je... Já se ještě podívat. Já se ještě podívat sem. 14, no, teď už. Sakra. Takže zase si budu muset dvoje odsaď ten to nosit zase sám, jo, je furt. Jsou pitomci, jo, je furt tam. Člověk tady ty stany má naskládány a oni mu to... Tady je lvice. A tady někde by právě měl být ještě. Nic, já se zkusím pat. Jestli tady odsaď ho neuvidím.
Šakal. Nebo spíš šaškal. A se obávám, že tady je to asi zbytečný čekat. Asi tady příště budu muset ten standard někam jinam. Tak já se ještě pojď sem nahoru. Občas ty lvy bývají. Bývají hlavně tamhle dole. Já si povím, jestli tam vůbec ale jsou. Aha, ta zóna tam není. Aha, jo, tak to jo. Ale můžu se tam pojat, jestli tam náhodou se neudělala. Jestli tady opravdu něco není. Ne. Takže tady nic. Lvy jsou, tady o tom vím, tady je hned několik samec. Dvě čtverkový. Sedmičkový. Tady jsem taky střelil, myslím, že albína, mám takový pocit.
No. Když zkouším, co ta hra dělá. Jak bude reagovat? Taky zlaťák, super. Tak je to před koncem zóny, přátelé, před koncem zóny. Šestka. Zase. To je parchant. Sedu ještě než odejdou. Mýtický. Yes. Šest tam je další. Čtyřka, čtyřka. Čtyřka. Pětka. Takže tady ti letí a tak jich tady víc nebylo. No, asi to vypadá, že dneska na tu avaru za tím daníkem, na ty daníky až asi už nepůjdem. Asi už doděláme dneska jenom ty lvy.
Smyčka mýtická. Sakra, jsem ho netrefil. Tak ještě tady, já koukám. Jeden. Tam byl ještě na jeden výtýčák. Stříbrná pětka. Takže mýtičák další ještě. Čtyřicet šest, šest, devadesát, čtyřicet sedm. Šestka, toto je tentokrát stříbrňák, což je škoda. A
Tak tady jsem to napojedlo neměl, no. No nic, přátelé, vzhledem tomu, že dneska je ten Silvestr, tak jsem původně samozřejmě měl trošku jiný plán, ale vzhledem k tomu, že mám na dnešní večer jiný plány, tak taková ten silvestrovská epizoda, se dá říct, je pro dnešek tak nějak za náma. Jak bych zhrnul na tenhle ten rok, no, z mého pohledu, co se týká pohledu Twitch a streamů, tak určitě je tam mnoho nových sledujících. Co se týká YouTube kanálu, tak taky. Já jsem za to docela i rád, i s takovou, byť minimální podporou jsem nepočítal, ale já, jak říkám, já jsem vděčný za cokoliv. Takže v rámci hry The Hunter Call of the Wild vám všem, kteří mě sledovali doteď do 31.12. to znamená do Silvestra tohoto roku, tak vám všem děkuju za tenhle ten poměrně úspěšný rok. No a já se na vás budu těšit samozřejmě i na rok příští 2024. Takže proto vám všem přeju, abyste do toho příštího roku vykročili pokud možno pozitivně a i bez nějakých předsevzetí, nebo pokud samozřejmě jste nějaké dáte, tak vám můžu popřát akorát, ať se vám to splní, ale když se to tak veme, tak člověk, když je šťastný a má i to minimum, co potřebuje, tak si myslím, že není potřeba, nebo není potřeba si plnit nějaké předsevzetí, protože zkrátka dobře, předsevzetí jsou tak nějak, jako z mýho pohledu, když je opravdu člověk šťastný, nejsou potřeba. Akorát možná tak maximálně v rámci toho zdraví, tak možná tam bych možná to pochopil v rámci nějakého pohybu, nebo prostě zkrátka takhle, takže stylu života, tak ano, v tom bych docela i souhlasil, ale jinak celkově si myslím, že to není potřeba. Já hlavně především budu rád, když nastávající příští rok bude lepší, co se týká vlastně těch věcí, co znáte, nebo co víte, co se za tenhle ten poslední rok událo všechno, takže budu doufat, že tady ty věci vlastně nás, jak to říct, ne minou, ale zlepší se, i když nevěřím tomu, že by ta situace, kterou tady momentálně u nás je, tak že by se spravila rychle. Je možný, že nějaké zlepšení můžeme příští rok očekávat, ale uvidíme samozřejmě, jak to bude. Nikdo nemůžeme vědět, co bude. Takže vám ještě jednou popřeju hezký nový rok 2024, pokud se neuvidíme. Teď teda myslím samozřejmě v rámci streamů her, protože letos tenhle ten stream byl víceméně poslední pro rok 2023 a 2024 už bude potom maximálně zítra. Už vlastně začneme zase
další, ne, nechci říct novou kapitolu, ale prostě budeme pokračovat dál, další rok, uvidíme, jestli i ten nastávající rok bude z hlediska streamů nebo z hlediska videí, který vydávám na YouTube, tak jestli bude to bude, jestli to bude mít nějaký víceméně smysl, když to řeknu takhle. A když prostě poznám, že se vám to bude líbit. A když budete koukat na moje videa. Nebo či samozřejmě streamy. Takže tímto bych dnešní, nebo víceméně takový poslední stream tohoto roku zakončil. Ještě jednou vám děkuji za zhlídnutí a za vlastně nějakou podporu, kterou jste mi dávali tento rok. Já jsem samozřejmě rád, že jsme dosáhli 280 odběratelů na Twitchi. A já budu doufat, že samozřejmě to poroste, že bychom mohli třeba příští rok tu 300 pokořit, třeba, no uvidíme. Zatím se ty odběratelé drží víceméně teďka několik měsíců, je to stejný, tak nevím, no. Nedávám tomu moc pozitivní nějaký tenhle ten, ale chtěl bych, aby samozřejmě ty odběry nějaký byly nějaký i navíc, takže i když, jak říkám, já nestreamuju pro nějaký velký čísla, ale myslel jsem, že byť aspoň minimálně vlastně v rámci jako streamování, aby to mělo nějaký smysl, tak aby tam prostě nějaký to zlepšení bylo vidět. A letošní rok tam zlepšení bylo a celkem velký, rapidní, takže jsem poměrně můžu na to pozitivně pohlížet. Takže mějte se prozatím pěkně, no a zítra pravděpodobně na nový rok, na svátek, udělám asi nějaký sváteční novoroční stream, bude asi zřejmě taky Hunter, nevím, uvidíme. A dneska večer samozřejmě ještě tady na Twitchi mám takový víceméně program namířený právě na oslavy nového roku, ale ty už se nebudou týkat her ani ničeho jiného, ty budou se spíš týkat muziky, hudby, takže budeme pravděpodobně začínat v 9 hodin večer, kdy se otevře tady tenhle ten silvestrovský program a viděl bych to tak plus minus do aspoň do té jedné do rána minimálně a ten zbytek potom samozřejmě vydržel bych samozřejmě díl, ale myslím si, že to nemá tak nějak smysl to nějak zase zbytečně táhnout třeba do 3-4 do rána. Uděláme si prostě takový hezký přivítání nového roku. Budeme si povídat nějaký vtipy, budeme se bavit, teda doufám. Já se teda pokusím udělat nějaký aspoň trošku smysluplný večer a tak nějak přivítáme ten rok 2024 s tou čtyřkou na konci, která bude, doufám, pozitivnější než ta trojka, která byla doteď. Tak toho taky samozřejmě využijem. Takže mějte se pěkně, no a uvidíme v 9 hodin, nebo případně později, pravděpodobně, pokud nezačnu v těch 9, tak to bude asi v těch 10 až. Takže uvidíme. Takže prozatím se s vámi loučím, mějte se pěkně a ahoj.